Člověk není stvořen k tomu, aby byl sám. A proto každý potřebuje někoho blízkého, kdo mu pomůže ulehčit břímě a s kým může sdílet radost a naplnění. Dnešní den patří k nejdůležitějším dnům ve vašem životě. Přichází velká odpovědnost, protože ode dneška chcete jít dalším životem společně, věrně, v dobrém i ve zlém. Buďte si stále bližší a dražší. Vzpomínejte rádi na den svého sňatku, den velké lásky, která je spolehlivým průvodcem života. Žádám vás, ženichu, pane Radime Hanáčku, o vyjádření, zda vstupujete dobrovolně do manželství zde se přítomnou slečnou Veronikou Jelinkovou. Ano. A vás, slečno Veroniko Jelinková, se táží, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomným panem Radimem Hanáčkem. Ano. Don't you give up now, you have made your vows, you might not know how, but you will find the key. Hlavně toleranci, abyste vždy ve svém vztahu našli kompromis a až jednou vám bude nejhůř, vzpomeňte si na to, jak jste se měli rádi, protože nikdy v životě víc mít nebudete. Takže Veronika, musím začít já si ználi nápadně. Dones květinu. Hezky! Vypadá časný kůž na sex.